Začneme, jo? Tak na zdraví. Mám to naplněný samozřejmě čím jiným, jo? Nepiju alkoholický pivo, jo? Tak čau. Hunger bar, kámo. Ty kráso. Kámo, já jestli takhle ale budu pít, tak budu nomé brzo. Tak čau. Zatím dobrý. Všechno je v pořádku, rozumíš, bráško? Piju. A mě už jenom těžknou nohy, jo? Já jsem se zapomněl napít. Musím tady být do té doby, než paní Pedra usne, protože kdyby mě viděla, až přijdu. Ty vole, já miluji hrozný str***. Sorry lidi. Trošku zpomalím lidi, jo. Budu pít míň. Na gamera. Už mi to pivo přestává chutnat, jo. Ale vidím tady nějaký krávy, ty pokosím. Kámo, dropni mi už nějakou kůži. Krávy jedny. Uf, lidi, mě je zle. Musím pro pivo. Naposled se napiju, ale vůbec se mi nechce. Já už to nemůžu pít, lidi. Se omlouvám. Tak, konec hry, game over, stop.